Ahoj děti, podíváme se na stranu 28, na úvodní žlutý rámeček. O čem to je? Vidím zde násobení a činitel zakončený nulami. Takže 7 x 10 rovná se 70, číslo násobíme 10, takže za násobené číslo připíšeme jednu nulu. Mhm násobené číslo sedmička, desítka má jednu nulu, rovná se 70. Rozumím. Takže tady se násobí s tém, vidím zde dvě nuly, připsané dozadu. Aha, násobíme tisícem, připisujeme tři nuly, deseti tisícem, čtyři nuly, sta tisícem, pět nul. Tak na tom nic není, to se jdeme podívat hnedka do prvního cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 8 krát 100 násobené číslo je 8, stovka má dvě nuly, 800.

800 tisíc, to nám to jde. 72 krát 100, násobené číslo 72 a dvě nuly k tomu, 7200, 72 krát 1000, 72 000. 72 krát 10, 720, 72 krát 10 000, aha, takže 4 0, 72, 1, 2, 3, 4 0, 720 tisíc. Tak, do C už se dáme společně. Já vám přečtu příklad, vy mě, dám vám chvíli čas a vy mě ho řeknete a já ho potom napíšu. 6 x 100. 60 tisíc 300. 64 krát tisíc.

20. Tak, to jsme společně vypočítali. Podíváme se, jestli jsme to všechno vypočítali dobře. Tady je to správně, tady taky, tady taky, tady jsme taky byli úspěšní, výborně. Já si myslím, že by to byla ostuda, kdyby jsme v tom měli chybu násobit číslem, které má tam nuly a jenom připisovat ten počet nul, tak to je snad hodně lehké.